Město Dačice připravuje žádost o dotaci na vytvoření nového krajinného prvku, a to aleje ovocných stromů. Ta by měla vyrůst na zhruba kilometrovém úseku vedoucího z Toužína směrem na Urbaneč. Měly by tady být hrušky, měly by tady být jabloně a třešně. Vždycky to bude uceleně, vždycky část budou hrušky, část třešně, část jabloně, je to z důvodu toho, aby teda byly takový ty stromy vyrovnaný a působilo to estetickým dojmem. Účelově byly vybrány původní druhy ovocných dřevin, které nejsou náročné na údržbu. U drobných sakrálních objektů budou vysazeny lípy. Město tak chce v této lokalitě vytvořit vycházkové místo, kde by si lidé mohli v létě utrhnout i nějaké ovoce. Chybět by tu neměly ani lavičky. Vysazovat se budou již větší stromky. Budou to odrostky už tak kolem těch 2 metrů. Aby to už byly stromy, které za chvilku začnou plodit. Nebudou to malé stromky, ale budou to stromky větší. Ovocné aleje kolem komunikací vymyslela již Marie Terezie. Především se jednalo o ovocné dřeviny, které sloužily nejenom jako kryt a vytváření stínu na komunikacích, ale také bylo to zdroj obživy pro táhnoucí vojska, takže to byl vlastně strategický prvek v krajině. Pro dřívějšího monarchu a takto ta tradice se zachovala. Pokud se městu podaří získat potřebné finance, mohli by se obyvatelé Dačic po nové aleji projít již příští rok v létě.